místo zatím Vítek Beneš Benátky, na místě druhým pardubický dres, a to je Vítek Runkonát, třetí místo s trojkou David Adámec z Bíliny a Honza Kaplan z Opavy nám drží čtvrtou pozici. No a Vítek Runkonát se snaží dostat na udržet to druhé místo, uvidíme, jak to bude chvíli, vidíte, Vítek Beneš zatím drží první pozici. Vítek Runkonát je tam druhý, na třetí místě máme s trojkou vedoucího Davida Adámka.